Dobrý den, přátelé, vítám vás u streamu, ve kterém budu řešit přijímačky na 6letý Gimply. Jak jste si o to říkali, tak jsem se rozhodl to udělat. I když teda s denním zpožděním, za co se omlouvám, protože včera jsem nemohl. Tak, ten test jsem ještě neviděl, jsou to zase first impressions, jo? Budu to řešit tak, jak bych to řešil, kdybych tam byl a vžívám se samozřejmě do role sedmáka. Je možný, že občas udělám nějakou chybku, tak mi když tak odpusťte a můžete mě v testu upozornit, v testu v chatu. Zeptám se jenom v chatu, slyšíte mě? Jsem slyšet? Máme zvuk? Je všechno v pohodě? Mělo by všechno fungovat, ale radši se zeptám a půjdeme pomalu na to. Jo, super, tak jo, bezvadný. Tak jo, jaký byly přijímačky, mi ještě řekněte. Čau Lukáši, nazdar, paráda, že seš tady, děkuju. Jaký byly přijímačky, bylo to těžký, lehký, jak jste to viděli? Jak se vám to zdálo? Tak já si ještě vypnu otáčení displeje, aby se mi to furt neposouvalo. Tak. Tak jo, tak jdeme na to. Tak. Jo, a prosím vás, řeším druhý termín, protože předpokládám, že první termín už je někde třeba vyřešený, nevím. Tak si říkám, že druhý termín je aktuálnější. Tak jo. Takže úloha číslo 1. Hodiny, které jdou přesně, ukazují čas 21:42. Máme vypočíst, jaký čas budou ukazovat za 212 minut, jo. Za 212 minut. Tak co to je 212 minut? To jsou 3 hodiny. Jsou 3 hodiny, 3 hodiny je 180 a 32 minut, že jo? 3 hodiny a 32 minut. Dobře, takže 21:40. Aha, dobře, takže a 3 hodiny to by bylo 0:40, že jo? Protože už budeme jako v půlnoci, jo? Když bych přičetl 3 hodiny, takže 0:42, že jo? A ještě k tomu 32, kolik je? Tyjo, to je... 0:42 a plus ještě 32 minut, takže to máme 4:07 a 74 minut, to je hodina 14, to je hodina 14, že jo, takže 1 hodinu a 14 minut by měli ukazovat, ne, bych řekl. Tak, 3 hodiny je 12, a potom 20 minut, tady 10, 14, jo, 1, 14, jo, měli by ukazovat teda něco jako, kdyby to byly digitálky, že jo, tak budou ukazovat něco takovýhodle, ale klidně můžeme asi říct, že budou ukazovat 1 hodinu a 14 minut, jo, po půlnoci, že jo. Kdyby to bylo v anglickém, tak by to bylo jakože AM, nebo tak nějak. Tak jo, super. Jdeme na úlohu číslo 2. Tady máme nějaký zlomky. Takže dvojka. Vypočtě, takže tohle je 2:1. Máme vypočíst 10 třináctin krát 7 desetin minus 3 osminy a ještě vydělit dvěma, jo? Tak. Takhle, jo. Dobře. No tak jo, tak pojďme. Tak když se na to dívám, jo, tak vlastně tadyhle násobím 10 třináctin krát nějakou závorku, že jo, a pak se to ještě celý bude dělit dvěma, jo. To dělení dvěma, že jo, to já můžu vlastně aplikovat jako rovnou. Já si tohleto dělení, že jo, je to násobení dělení má jaksi jako stejnou prioritu, že jo. Takže já bych si tohleto mohl napsat jako krát 1/2, jo. A pokrátit to takhle, že jo. Tadyhle bych mohl udělat 5, jo. No. Takže bych to mohl napsat jako, že to je teda 5 třináctin krát, no a tady to dáme na společného jmenovatele, ne.
Tak co bude společný jmenovatel desítky a osmičky? Asi 40, ne? Čtyřicítka, asi čtyřicítka. Tak, 40 dělen 10 je 4 krát 7 je 28. Mínus 40 dělen 10 je 4 krát 3 je 12. Tak. Jo, asi pokrátit jsem to nijak nemohl, že jo? No, vypadá, že ne. Počkat, co jsem to tady udělal? Tady jsem udělal teď nějakou blbost, že jo? Jo, 40 děleno... Jo, to mám dobře, ale 40 děleno 8... Co jsem tady udělal za kravinu? 40 děleno... Nějaká blbost, ne? 40 děleno 8 je 5. Tak já si to radši udělám postupně. Takže 28 čtyřicetin minus osmičku musím rozšířit 5, že jo? Vynásobit 5, abych dostal 40, takže 15, takhle by to mělo být, jo? Koukám, že se zasekávám jako dost brzo, jo? Tak jo. Tak. 5, tak když to, tohle když zkrátím 5, jak dostanu 3 čtyřicetiny. Dobrý, teď. Teď už jsem v pohodě. Tak jo. Takže to je co? 5 třináctin krát 28 čtyřicetin minus 15 čtyřicetin je... 28 minus 15 je 13, ne? 13 čtyřicetin. No to je ale krásný. Tak to pokrátíme takhle. A ještě to pokrátíme takhle. Tady akorát zbyde osmička, všude jinde jedničky, že jo? Takže bychom měli mít jako výsledek jednu osminu. Jo? Tak, 3x, 5 je 15, ano, děkuju, už jsem si všiml. Tak jo. Dobře, takže dva jednička mě vyšla jedna osmina, jestli jste pro, jo? Jste pro? Tak, jdeme na 2x. Tak, 2x. 27 28 krát 2 devítiny, to celý lomeno, 1 minus 5 třetin plus 2 sedminy, jo? Dobře. Tak, dobře, takže tady máme nějaký jako velký zlomek, že jo, nahoře nějaký násobení dvou zlomků, dole je sčítání. Tak já si to tadyhle takhle pokrátím, ne? To bude asi nejjednodušší. Tadyhle z 28 bude, tu pokrátím se dvojkou. 14 a 1. To znamená, nahoře budu mít co? 3x1 je 3. A dole 14x1 je 3 čtrnáctiny. Teda to budou celkem. A dole bychom to mohli dát na společního jmenovatele. Ten společný jmenovatel bude 21, ne? Tohle ta jednička, ta se dá napsat jako jedna jediná, že jo? Jo, pokud byste to potřebovali si takhle napsat. Dobře, takže společný jmenovatel bude 21, no tak jednička je 21. Je 21, že jo? Teďko bude minus 21 děleno 3 je 7 krát 5 je 35 a 21 děleno 7 je 3 krát 2 je 6, takže plus 6, jo? 6 21 jsou 2 sedminy po zkrácení, že jo. Tak, takže tu máme co? Takže tu máme 3 čtrnáctiny, a já bych to měl možná psát takhle, lomeno rovná se, a to rovnítko, že jo, jako na, u té hlavní zlomkové čáry. A co mám tadyhle? 21 minus 35 plus 6, 21 plus 6 je 27, minus 35 je... Minus 8, jestli se nepletu, minus 8 lomeno 21. Počítám dobře. 29, jo, minus 8. Mhm. Tak jo, takže to je co? Takže to jsou 3 čtrnáctiny krát, a teďko tenhle zlomek takhle otočím, že jo. 21 osmin, a ještě někde bych tam měl mít to mínusko, že jo. Tak já ho dám třeba takhle tadyhle dopředu. Jo, to je úplně jedno, kam to mínusko napíšete, ke kterýmu z těch, protože všechno je to násobení dělení, že jo. A je úplně jedno, jestli tou jakoby mínus jedničkou násobím, nebo dělím, nebo jestli ji napíšu před ten zlomek, jo. Kdyby to bylo sčítání a odčítání, tak by to samozřejmě
hrálo roli. Jo, bylo by, nebylo by to jedno. Tak, budeme krátit. Budeme krátit 14 se 20, se 21. Tady bude trojka, tady bude dvojka, že jo? Krátíme to sedmi. No a máme co? Mínus 3x3 je 9, lomeno 2x8, 16. Takže mínus 9, 16. 2 dvojka, mínus 9, 16. Jestli jste pro. Jo? Tak. Tak jo. Tak. Tak, jdeme na úlohu číslo 3, ale ještě nejdem, ještě jdu mazat. Ještě jdu mazat. Tak. Úloha číslo 3. Přečteme-li číslo 2073 2073 zprava, získáme číslo 3702. OK. Dobře. Kladné celé číslo, které čteme zleva i zprava stejně, se nazývá palindromické číslo. Ano, palindromy. Například 73937. Určete nejmenší pěticiferné palindromické číslo, ve kterém se vyskytují tři různé číslice. Dobře, 3, 1. Tři různé číslice, jo, se v něm musí vyskytovat. A má být pěticiferný. Dobře. No, tak, já už si myslím, že ho vím. Aby bylo co nejmenší, tak musí mít co nejmenší počet, co to je, jednotky, desítky, stovky, tisíce, desetitisíce. Co nejméně desetitisíců, že jo? Předpokládám, že kdybychom sem dali nulu, jo, nebo ne, předpokládám, kdybychom sem dali nulu, tak by to nebylo pěticiferní číslo, protože by to, to by nebyla platná cifra. Čili to nejmenší číslo, který my sem můžeme dát, je jednička, že jo? Jo. Tak. A to znamená, že pokud to má být palindrom, tak ta jednička bude muset být i tady, že jo? A teďko. Kdybychom chtěli... Teďko musím dát semhle sem co nejmenší číslo, že jo? Jo, hele, vidíte, ty jo, ještě život na tom radši, nad tím radši přemýšlím, já jsem si říkal, tak to je jasný, to bude 1, 2, 3, 2, 1, ne? Ale ono ne, že jo? My semhle můžeme dát menší číslo, my semhle můžeme dát nulu, jo? Abychom měli co... Jo, chceme mít co nejmíň... Semhle tu nulu mít dát nemůžeme, že jo? Protože by to nebylo pěticiferný číslo. Ale semhle už jí dát můžeme. A my chceme, aby ten počet 10 000 byl co nejmenší. Tak dobře, tak to musí být 1 10 000, že jo? Ale tady už můžeme mít 0 000, jo? Takže pak bude 0 i tady. A protože se tam mají vyskytovat tři různý čísla, že jo? Tak semhle se musíme dát dvojku. Takže já bych řekl, že 3 1 by měla vypadat takhle, jo? Tak, nejmenší kladné číslo, jehož přičtením... OK, máme určit nejmenší kladné číslo, jehož přičtením k palindromickému číslu 73937, získáme zase palindromické číslo. Tyjo, takže... Mám k tomuhle přidat něco, nejmenší kladné číslo, abych zase dostal palindrom. OK. Tyjo, to je zajímavý. To je fakt zajímavá otázka. 7, 3, 9, 3, 7. Já už mám nápad, že by to mohla být stovka. Jo, ne, ale ty jo, oni jsem dal 9, takže mě se pak, kdyby to byla 100, tak to nepůjde. Ty jo, to je moc zajímavý. Dobře, takže, co my potřebujeme udělat? My potřebujeme udělat to, aby, když se nám něco změní v tomhle tom zápisu, tak aby se mi to změnilo jakoby symetricky vůči tomu středu, že jo? To znamená... Výborně. Pardon. Tak. Asi abych nezapomněl na stream, nebo nevím.
Tak. Takže, co já musím tady udělat, tyjo? Já jako nemůžu změnit jenom tuhle cifru, že jo? Jo, třeba kdybych přičetl jedničku, tak bych tady měl 8 a už by to nebyl palindrom. Jo. Když bych... Takže dobře, takže co mě tak jako napadá, jo? A napadá mě, že bych tomu přičetl 1, 0, 1, 0. Jo. Tím bych jenom tyhle ty dvě zvedl na čtyřky. Že jo. Jo, když bych to jako sečetl, že jo, tak dostanu 7, 4, 9, 4, 7, jo. A teď je otázka, jestli náhodou bychom nevymysleli jako menší číslo, který by se dalo přičíst, jo. Jo, a možná dalo, že jo. Protože, tyjo, tohle jsem nikdy nedělal, tohle úplně jako s takovouhle úlohou jsem se nikdy nesetkal. Co kdybych přičetl, tady bych přidal jedničku, tady jedničku a tady nulu. Tak tím se mi vlastně, když tohle to sečtu, ne, tak dostanu 7, 4, 0, 4, 7, což je pořád palindrom, že jo. Tím, že se mi vlastně ta jednička přenesla sem. Tak. Dobře. A... Tak. A teďko... V okamžiku... Jasně. Myslím si, že tadyhle musí být ta jednička. Jo? Protože v okamžiku, kdyby tadyhle nebylo čí, kdyby tadyhle nebyly žádný stovky, kdyby tady byla jenom třeba nula, že jo? Tak... A já něco změnil tady vpravo, tak už se mi to neprojeví tady vlevo. Jo. Takže já potřebuju... Já si myslím, že tadyhle fakt jako musí být jednička. A teď je otázka, jestli nejsme schopní zařídit, aby se tadyhle objevila čtyřka. Nějak jako líp, jo. Třeba tím, že bychom tadyhle přičetli 3 a tady by se objevila 4, nevím, že když bych tady udělal 3, tak se mi změní ta sedmička na nulu a už to nebude palindrom. Že já bych skoro řekl, že takhle by to mohlo být, jo. Nemám lepší nápad a rozhodně si nejsem jistý, jestli je to jako dobrý řešení, jo. Vidím v chatu, že píšete, že 110, jo. A Terka navrhuje i 90. Kdybychom přičetli 90, aha, hele, to je dobrý nápad, ty očkej. Tak, když bych přičetl 90, tak tady se mi nic nezmění. Tady budu mít 9 a... Ne, 9 a 3 bude 12, 1, ta se mi přenese sem. Tady budu mít 0, 1, přenáším a tady by byla 4. Tak to by nebyl palindrom. Takže já bych se vrátil ke svým 110, ty jo. Já bych se vrátil ke svým 110. A je to teda jako hrozně, hrozně zajímavá úloha, kterou jsem nikdy neřešil, tyjo. To je fakt... Takže takhle nějak by to mělo být, si myslím. Jo. Čete, souhlasíte se mnou, tyjo? 90 ne, že jo, 90 ne. 110, jo? 110, souhlasíte. Tyjo, to je fakt jako... Zajímavý. Jako moc zajímavá úloha. Vím, že jsem to řekl už asi 10krát, ale... A nejhorší na tom je to, že to je tak jako neobvyklá úloha, že vlastně člověk přes nějaký... Jako, dobrý, jak jsme našli nějaké řešení, jo, ale teď jako dokázat, že to řešení jako je jediný a že by se třeba nedalo vymyslet ještě něco jiného, by podle mě bylo docela těžké. Já jsem to tak trošičku tady nakous, že jo, že kdybychom tadyhle chtěli něco měnit, tak už se nám to tady, jo, kdyby tadyhle nebyla tadyhle jednička, tak bychom, a něco bychom měnili tady, tak už se nám to neprojeví na té levé části. Takže jsem poměrně si jako sebevědomý, že by to mohlo být takhle, ale zajímavý. Tak jo. Tak, jdeme na úlohu číslo 4.
Jdeme na úlohu číslo 4. Takže čísla v oválech musí být kladná a všechny výpočty provedené ve směru šipek musí být správné. Vzor 3x2, jde na 6, to jde... Jo, prosím vás, zapomněl jsem říct, že v popisu pod videem si můžete stáhnout zadání, jo, pokud byste to jako chtěli sledovat i s tím zadáním. Takže určitě, jaké číslo bude v diagramu místo otazníku. A máme tam dát jenom kladná čísla, tam můžou být, jo. Takže máme něco. Tady se to vydělí 4/3, dostaneme něco, to se vynásobí krát 0,2 a dostaneme co? Dostaneme 18. Jo. Dobře. Tak. Dobře. A máme zjistit, co má být tady. OK, tak jo. Takže budeme od konce, ne? Tady bylo něco, co když se vynásobilo 0,2, prosím vás, 0,2 je to samý, jako kdybychom to vydělili 5, že jo? Takže když by se něco vydělilo 5, máme dostat 18. Že? Tak, no, tak to znamená, že tohle číslo musí být 5x18. A 5x18 je 5x10 a 5x8, to je 90. Že? Tak. A teď konc. Takže tohleto číslo, když jsme ho vydělili 4/3, tak jsme dostali 90. To znamená, abychom dostali tohleto číslo, tak tohle číslo musíme vynásobit 4/3, že jo? Tak třetina z 90 je 30 a krát 4/3 jsou 120. Takže tadyhle by měla být 120. 120 děleno 4/3 je 90, krát 0,2 je 18. Jo? Tak, dobře. Ha, a teď tady máme 4 2. A máme tak, že tohle byla 4 1 a 4 2. Tady máme kroužek. Na to jsem dělal videjko před přijímačkama, tyjo, na tenhle ten řetězec operací. Tak, krát 3/4, tak schválně si bude fungovat moje metoda, tyjo. A tadyhle, jo, počkat, ale pozor. My to tady máme něčím ještě jako vydělit. Aha, to je ale zajímavý. Tady se nás neptají na to, co bude v těch kroužcích. Tady se nás ptají, co musí být tady. Jo, rozumím, tak to je trošičku něco jiného. Čím to máme vydělit? Tyjo? Takže máme vzít nějaký něco, že jo? Vynásobit to 3/4, pak to vynásobit 8 a pak to něčím vydělit, abychom dostali zase to něco. To znamená, tyhle ty tři operace se mi vlastně musí navzájem jakoby vyrušit v úvozovkách, jo? A to znamená, že já vlastně potřebuji udělat, aby když nějaký x třeba vynásobím 3/4, pak to vynásobím 8 a pak to vydělím něčím, jo? Tak abych dostal zpátky to x, že jo? Jinými slovy, tohleto takhle mi musí dát 1, že jo? Tak kolik to je? 3/4 × 8. Co to znamená, že něco vynásobím 3/4 a pak to vynásobím 8? To je jako kdybych to násobil 4 s 8 zkrátím, ne? To je jako kdybych to násobil 6. Tohle to je vlastně jako násobení 6, že jo? Krát 6. Takže já to musím 6 vydělit, ne? Takže tadyhle ten otazník bude, že dělím 6. Jo? Sváje, pojďme si to vyzkoušet, jo? Tak to se nám bude dobře dělit. Takže třeba 12, jo? A ono ve finále bude úplně jedno, jako co tam bude za číslo, že jo? Ale když tady budu mít třeba 12, tak 12 děleno 4 je 3x3 je 9, krát 8 je 72, děleno 6 je 12, jo? No vidá, tak jo. Takže 4 2, já to napíšu takhle semhle, 4 2, tam by měla být 6 v tom místo toho otazníčku. Tak jo. Tak. Jo, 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 přesně tak. Aha. Výborně, super, super, jste šikovný. Tak. Tak jdeme na úlohu číslo 5. Tak. V akvaparku je zapůjčený šupanu o 30 Kč dražší než zapůjčení osušky.
Zapůjčení 5 osusůček stojí stejně jako zapůjčení 3 županů. Takže, to jo. Děcka, napište mi prosím vás. 7. třída, jo. Už. Já vím, že některý sedmáci už řeší rovnice a řeší i dokonce soustavy rovnic, jo. A zároveň vím, že některý sedmáci je ještě neřeší, jo. Je to tak... Dokonce to bychom se mohli podívat do požadavků Cermatu, ne? Otázka. Smím používat ty soustavy rovnic nebo rovnice? Jednotná přijímací zkouška. Specifikace požadavků, matematika a matematika pro 6letá gymnázia. To je zajímavý. Slovo rovnice se v požadavcích pro 6letá gymnázia nevyskytuje. Tyjo. Tak já to zkusím vyřešit bez rovnic, jo. Nebo aspoň jenom když tak s nějakýma minimálníma. Takže župán je o 30 korun dražší než osuška, jo. Takže župán je o 30 dražší než osuška, jo. Že jo, rovnicí bychom to, kdybych to chtěl psát rovnicí, že jo, tak bych napsal, že župán se rovná osuška plus 30, jo. Asi bych napsal takhle osuška, jo. No, dobře. Zapůjčení 5 osušek stojí stejně jako zapůjčení 3 županů. Takže 5 osušek rovná se 3 župany, že jo, jo? Jako 3, 5, no prostě tak. Asi to chápete, ne, jak to myslím. Tak a na co se nás ptají? Vypočtěte, kolik korun stojí v akvaparku zapůjčení jednoho županu, jo. Takže župan je o 30 dražší, čili já si to rozkreslím, jo? Jak bych to řešil, kdybych jako neměl rovnice a chtěl bych si to rozkreslit. Tak osuška pro mě je taková, tohle je osuška, jo? A já si řeknu, hele dobře, 5 osušek stojí to samý jako 3 župany, jo? Tak já budu ty župany kreslit takhle nějak, jo? Tak. No. Tak, to jsou jako župany, kdyby to nebylo poznat. A zároveň vím, že teda za župán zaplatím to samý jako za osušku, že jo? Ale ještě bych musel připlatit 30 korun, jo? Mhm. Tak. No to znamená, že když za župan dosadím, zaplatím to samé, co za osušku a 30, k tomu 30 korun, že jo. Tak vlastně tyhle si 3 župany by mě stály to samé, co 3 osušky a k tomu 3x 30 korun, že jo. To znamená, že by to byly 3 osušky a ke každý ty osušce ještě 30 korun. Takže 3 osušky a k tomu by to stálo 90 korun, že jo. To znamená, že tyhle ty dvě osušky, které jsou tady navíc, stojí 90 korun. Takže jedna osuška stojí 45 korun a tudíž jeden župán bude stát 75 korun. Což bylo čísílku, který jsem tam zahlídl v testu, teda v chatu, a jsem šťasten, že nám to vyšlo stejně. Jo? Tak bych to udělal nějak takhle. Samozřejmě, prosím vás, co tady dělám, že tohle jsou kreslené rovnice, jo? Není to nic jiného, ale... Tak, no. Tak dobře. Takže jo, takže 5 jednička je 75. Jo. A tak, a teď jsem si zavřel omylem ten test, tyjo. Tak si ho musím otevřít znovu. Tak, pojď. Tak, a teď konc. Jdeme na 5 dvojku, tak já to sem zase napíšu, že ta 5 jednička, to bylo 75 korun, a jdeme na 5 dvojku. Tak co to je, na co se nás ptají v 5 dvojce? Tak, v 5 dvojce se nás ptají.
Na plaveckém tréninku uplavili Jirka, Míša a Pavla. Jirka, Míša a Pavla, tři lidi, dohromady 126 bazénů. Míša uplavala o třetinu bazénu více než Jirka a dvakrát více než Pavla. Vypočtěte, kolik bazénů uplavala na tréninku Míša. Dobře. Takže... dobře. Takže Míša, Jirka a Pavla, jo. Míša uplavala o 30 více než Jirka. O třetinu víc než Jirka. Takže Míša o třetinu víc než Jirka a dvakrát víc než Pavla. Já si to možná si to nakreslím takhle, tyjo. Takže to vypadá, že ta Míša uplavala nejvíc, že jo. Řekněme, že ta Míša uplavala takhle, s nějaký takovýhle množství. A, tak. Když by to mělo být takhle, tak já to udělám takhle a takhle zhruba, jo. Takže... dvakrát víc než Pavla, tohle je Pavla a tohle je Jirka, jo. Dvakrát víc než Pavla, to znamená, tohle musí být dvakrát delší, tak já to ještě o malinko zvětším, jo. To znamená, a o třetinu. Takže pokud Pavla, tyjo, já na to fakt nechci jít rovnice, kdybych na to mohl jít rovnice, tak bych byl za chviličku, to je, jo. Možná budu muset, tyjo, protože to je takový jako nepříjemný tady teďkonc. Tak, dvakrát víc než Pavla. Jo, takže Pavla, řekněme, že Pavla uplavala P, jo, a tak ta Míša vlastně uplavala dvě ty péčka, že jo? Jo? To je to, co uplavala ta Míša. Jo. A zároveň o třetinu víc než Jirka. A zároveň víme, že tohle to je, že jo, jako 126, že jo? 126 bazénů. A o třetinu víc než ten Jirka. To znamená, když bych vzal toho Jirku, přidal k tomu jako třetinu, toho Jirky, tak dostanu tyhle dva, jo. Tyjo, děcka, mě nějak jako nenapadá, jak to udělat. Asi cítím, že by to šlo nějak rozdělit třeba jako asi na 12 kousků nebo něco takového, protože čtvrtiny a poloviny a tak dále, ale nejsem schopný si to teď jako v hlavě vymyslet, jo. Tak budu podvádět a zkusím to pomocí rovnic, jo. Takže Pavla uplavala P. Nebo řekno. A Jirka uplaval J. A my víme, že vlastně dvě P, to znamená, to je to, co dvakrát víc, než kolik uplavala Pavla, že jo. To je to, co uplavala Míša. Míša uplavala dvě P, ale zároveň uplavala čtyři třetiny J. Ne, protože uplavala o třetinu víc než ten Jirka. Jo. Takže my víme tohle. A pak víme co? Že M plus P plus J je 126. Jo. Tyjo, ale teda... já si budu potřeba nápovědu. Čo je zlé na rovnicích? No... že ne každý umí v sedmý třídě rovnice. A jestli se nepletu, tak teďkon jsem se tady odevíral požadavky Cermatu. Počkejte.
nějakýho růmu, to je trošku jako blbné. No. Ale prostě, sorry, ale já tady nemám v požadavcích šestiletých. V šestiletých těch tady nevidím. Tady nevidím rovnice, jako jo. To znamená, co tím myslím, jo. To znamená, že by ty rovnice neměly být jediný způsob, jak se to dá vyřešit. Jo. A kromě toho, no, tak, rovnice by neměly být jediný způsob, jak se to dá vyřešit. Že jo. Jo, já tady mám teď tři rovnice od třech neznámých, že jo, v podstatě. Jo, m se rovná 2p, že jo, takže já bych tady místo tohohle mohl říct, jo, já bych to teď mohl udělat takhle, že jo. Já bych tadyhle místo toho m mohl napsat ty 2p, takže bych měl 2p plus p plus, a kolik je j? Ale když vynásobím třema, vydělím čtyřma, tak to bude 6 čtvrtin, takže 3 poloviny p se rovná 126, jo. Takže takovouhle rovnicí bych to mohl teďkon vyřešit, jo. Tak to ještě třeba vynásobíme dvěma a budeme mít kolik? 4p plus 2p plus 3p se rovná 252, takže to je kolik? To je 9p se rovná 252. 252 děleno 9 je kolik? To bude takových 26, 7, něco takového. A p je kolik, tyjo. Devětkrát 30 je 270. Takže 28. 252 děleno 9. Dětská, se omlouvám, já se neskákej na tvrdlej. Tak, 2, 18, 72, 28, je to tak. Takže Pavla udělala 20. Pavla, nevím co, uplavala 28 bazénů a tudíž Míša uplavala dvakrát tolik, čili 56, jo. 56. Tejo, ale jak tohle vyřešit bez rovnic? Jak jste to vyřešili bez rovnic? P je 2, no, jo, je, ano, ano. Jo, no to, jasně, Terko, přesně, že jo, takhle přesně, nebo velmi podobně, jako ty teďko navrhuješ, jsem to jako udělal. Jo. Přes poměry. Jo, přes poměry. Tyjo, to je dobrý nápad. To se mi líbí. Jasně. Jo. Přes ten poměr, jasně. To znamená, že kdybychom to dělali přes poměry, tak bychom si řekli, že Míša ku Pavle ku Jirkovi, jo. Míša ku Pavle je 2 ku 1, že jo. A Míša ku Jirkovi jsou 4 ku 3, nebo něco takového tam bylo, že jo. Takže abychom to dostali na stejný ten, tak tohle bude 4 ku 2. Takže to je vlastně poměr Míša ku Pavle 4. Takže to je poměr 4 ku 2 ku 3. Aha, super, jo. A pak těch 126 tadyhle dělím čím, co to je? 6, 9, 9. Takže 126 děleno 9, abych zjistil, kolik je ten jeden dílek. Tyjo, super, to se mi líbí. Jo, paráda. Tak jo. Dobře, hezký řešení. To mě nenapadlo v ten okamžik, no. Tak jo. Tak super. Tak jdeme dál. Tak.
Šestka. Šest kamarádů si v mobilní aplikaci posílalo různé vzkazy. Vytvořili si mezi sebou jednak všechny možné pětičlenné skupiny, jednak všechny možné dvoučlenné skupiny. Určitě kolik vytvořili pětičlenných skupin a dvoučlenných skupin. Šest kamarádů. Všechny možné pětičlenné a všechny možné dvoučlenné. Šest kamarádů, jo. OK. Sakra, mám odevřený dobrý test, ty jo. Sedmá třída, dobře, tak jo. Takže máme šest lidí a chceme, kolik existuje dvoučlenných skupin, jo? Dvoučlenných skupin. A kolik existuje pětičlenných skupin? Jakých pětičlenných, to je jednoduchý. Těch je šest. Jo. Proč? Protože jak vznikne pětičlenná skupina, že jo? No takže někoho vynechám. No tak po každý můžu vynechat jednoho z těch šesti lidí, to znamená, že mi vznikne šest pětičlenných skupin, že jo? Tak tohle je celkem jednoduchý, jo. A teďkonc, když bych chtěl vytvářet ty dvoučlenné skupiny. Maturant by vám řekl, že výsledek je 6 na 2. Kombinace druhý třídy ze 6. Tak. Dobře. Takže jak já vytvářím ty šestičlenné skupiny, že jo? Šestičlenné skupiny vytvářím tak, že mám nějakých 6 lidí. Třeba řekněme, že mám lidi A, B, C, D, E. A já to teďkonc udělám tak jako, jak bych na to šel, kdybych neznal nic z kombinatoriky, jo? Tak bych si řekl, no hele, tak potřebuju vybrat dva lidi, ne, na ty nějaký pozice, jo. Tak kolika způsoby můžu vybrat toho prvního člověka? No toho můžu vybrat šesti způsoby, že jo. A například tady může být Ačk člověk A, a k tomu mám pět způsobů, jak obsadit tu druhou pozici a budu to mezi sebou násobit, protože můžu mít, že jo, můžu mít možnosti Ačko a k němu B, C, D, jo, ještě Fko, že jo. EF, ale taky může být tady Bčko a tady A, C, D, E, F, jo? Nebo tady může být Cčko a tady A, B, D, E, F a tak dále. Tak a takhle bych vytvořil všechny možné jako skupinky, kde mám dva lidi. Ale kdybych to udělal takhle, tak to znamená, že tady mám třeba skupinku, která je A, B, zestává se ze dvou lidí, Ačka a Bčka. A potom bych ale mohl vytvořit skupinku stejným způsobem, která by byla BA, že jo. Ale to je jedna a ta samá skupina, že jo. Najednou, já to tam tohle mám dvakrát teďku. Takže tohle to musím ještě celkově vydělit dvěma. Takže těch je 15. Jo. Takže těch je 15. No. Víte mě, že se usmívám, jo. Šest nad dvěma je šestka, jo, je to dobře, je to správně. Jitka, napište mi, je tato úloha třeba, jako to vymyšlení těch pětičlenných skupin, to asi rozumím tomu, že to je celkem jako jednoduchý, jo. Ale ty dvoučlenné skupiny, ta patnáctka, bylo to pro vás lehký nebo těžký? Já mám pocit, že tady se někdo úplně jako zbláznil prostě v tom. Jak se vždycky Cermatu zastávám, jo? Že myslím, že dělají ty úlohy dobře, tak tohle je jako. A nebo je něco, co vyloženě jako nevím z učiva sedmý třídy, jo. Ale tohle, co se dá ještě vymyslet hlavou, ale tohle, co ty dvoučlený, nebo nedej bože, kdyby se zeptali na tříčlený skupiny, jo. Tak to je kombinatorika, tyjo, to je jako třeťák na gympu do prčic, tyjo, třetí ročník střední školy. Bylo to lehký? Je to těžký pro sedmáka, že jo? Já mám pocit, že tady někdo jako spadl jako z vodnikať, tyjo, a praštil se do hlavy, když tuhle úlohu vymýšlel. A nebo je to tak, že jsem jenom nedovzdělán v tom, co se v sedmičce učí, ale
Tyjo, mi to přijde jako... jako... Kdyby to bylo trošilinku složitější, jo, možná dokonce ani ne, tak kdybyste se podívali třeba pár let zpátky do maturitních úloh, tak tam takovýhle úlohy najdete. Nevím, jestli se jim to třeba nepomíchalo, tyjo. Když se podíváte do maturit, tak tam jsou takovýhle úlohy. Moc tomu nerozumím. Celý jsi to rozepsal a v pohodě. No jo, jenomže... Tyjo, cílem není si to celý všechno jako rozepsat, tyjo. Dělají v Heinýho metodě, jo, a stavění věží. Kolik věží lze sestavit ze 4 modrých a 2 žlutých kostek, jasně. Kristýno, možná, že jste se učili kombinatoriku na konci prváku, ale určitě to není standardní, jo. Není na tom, jako asi se dá učit kombinatorika na konci prváku, tam asi není potřeba nějakých jako mnoho jako znalostí do, jako předchozích, ale většinou se to dělá někdy ve druháku, ve třeťáku, no. Tak. Dobře. Tak, jdeme na úlohu číslo 7. Kolmý čtyřboký hranol má výšku 20 cm. Podstavou hranolu je kosodelník s obvodem 30 cm. Mě by vlastně jako hrozně zajímalo, tato úloha, která tady teď byla, jo, na tu kombinatoriku, ještě se k tomu vrátím, čemu odpovídá v učivu té základní školy a v těch požadavcích toho Cermatu. Tyjo. To se schválně jako podívám. Co by to tak asi mohlo jako bejt prostě? Jo. Tady nic takového není, jako. Hleda, že by to byla ta nestandardní aplikační úloha a problém. Tam se toho dá schovat hodně. Já ty požadavky pro sedmáky nemám ještě najetý tolik, protože zrovna natáčím kurz pro páťáky. Takže tam jako vím, co mají umět přesně, ale v sedmáci ještě nemám tak zmáklý. Tak, jdeme na sedmičku. Kolmý čtyřboký hranol má výšku 20 cm. Dobře, ok, výška 20. Podstavou hranolu je kosodelník s obvodem 30, délka jedné strany kosodelníku je 7 a výška kosodelníku na sousední straně měří 6. Ok. Dobře, tak já si to radši překreslím. Takže mají tam nějaký kosodelník. Tohle říkají, že je 7. Tohle říkají, že je výška, že je 6. A co chtějí? Součet délek všech hran a v centimetrech krychlový objem. Dobře. Tak a co víme? Podstavou hranolu je kosodelník s obvodem 30. Takže si tohle je 7,7, tak tohle musí být kolik? To je 14 a kolik je 30? 16. Takže tohle musí být 8 a tohle musí být 8, ne? Teď je to 15. Teď to má obvod 30, takže takhle by vypadala ta podstava. Proč si to počítám, že jo? Protože objem hranolu je podstava, obsah podstavy krát výška, že jo? Takže a obsah kosodelníků nebo rovnoběžníků je podstava krát výška, že jo. Takže obsah podstavy v našem případě je 6x8, což je 48. A nebo strana krát výška, jsem řekl podstava v krát výška, že jo, asi. Takže objem toho hranolu bude obsah podstavy 48 krát výška byla 20, že jo. Takže to je kolik? To je 960, ne? Takže objem je 960 cm krychlových, jo? Tak a co to chtějí dál? Všechny hrany chtějí všech součet délek všech hran, že jo? To znamená, já si tady ten hranol takhle nějak jako jenom načrtnu, aby se neřeklo. To je hodně blbej náčrtek, co? Tak.
Tak, takhle plus minus autobus. Já vím, že to vypadá jako kvádr, ale tak představte si, že to je hrano. Tak, no takže tady jsou, tahle strana je 8, tahle je 8, tahle je 7, 7, že jo? Takže dole to má 30, nahoře to má tudíž taky 30 a pak jsou tam ty 4 svislý hrany takhle, ne? Takže to je 4, to je 30, 30. 30 plus 30 plus 4 krát 30 je 120, že jo? Takže to by mělo být 180, jo? Takže píšu 7,1, objem, že je 960 a 7,2, ta délka je prostě 180 cm. Jo? Jestli souhlasíte, tak... Co jsem řekl? 4x30. A proč jsem řekl 4x30? 4x20. Díky. 4x20, takže 80. Super. Děkuju, teď jste mě v chatu zachránili. Já jsem z nějakého důvodu... Aha jo, protože mi zůstalo v hlavě, že obvod je 30, jasně. 30 plus 30 je 60 a 80 je 140. Tak, takže 140. Super. Tak, no tak jo. Tak, jdeme na úlohu číslo kolik? 8. Geometrie, výborně. Geometrie patří k mým silným stránkám. Vůbec nikdy se nestalo, že jsem nevěděl, jak na to. Tak, pojďme. Takže, v rovině leží bod F a přímka G. Tak jo, takže máme nějakou přímku G a tady máme někde nějaký bod F. Tak. Bod F je vrchol rovnoramenného trojúhelníku. Najděte všechna řešení. Bod F je vrchol rovnoramenného trojúhelníku. Strana EF tohoto trojúhelníku měří 5 cm a leží na kolmici k přímce G. EF leží na kolmici přímky G, k přímce G. Tak si udělám kolmici k přímce G, která bude procházet bodem F. A tady musí ležet EF. Jo. Na téhle přímce teda leží EF. Tady je pravý úhel. Na přímce G leží vrchol G. A ještě má být rovnoramenej ten trojúhelník. Strana EF měří 5. A leží na té kolmici. Dobře. To znamená, když si vezmu 5 centiáků do kružítka, který nemám, že jo? Ale tak řekněme, že bych odhadl jako tady z toho, že prostě by to mohlo být, řekněme, 5 centiáků. Takže to Ečko musí být někde, buď to tady třeba, a nebo tady, že udělám si tady jako kružničku, tak, no jo, jenomže vy tam na ten spodní průsečík nemáte, tam na ten spodní průsečík asi nemáte místo, bych si typl, že jo? Já jsem si ten bod F dal jako hodně blízko. Tak já si ho schválně dám trošku dál. Nevím, jestli to bude hrát nějakou roli. Jo, tady mi se trošku blbě odhaduje, jak to bylo ve skutečnosti veliký. Ale troufal bych si tvrdit, že asi jakoby směrem dolů pod to Fko nebylo na to Ečko místo. Takže řekněme, že ten bod E má být, řekněme, někde tady, jo. Dělal jsem si kružničku. A mohlo by být ještě i tady. Tak. Bod F je vrchol rovnoramé. Strana EF leží na kolmici k přímce G. Na přímce G leží vrchol G trojúhelníku. Dobře, tak já začínám mít pocit,
že si to blbě představuju. Protože kdybych teďko vybral libovolný bod na přímce G, tak mi nevznikne rovno ramenej trojúhelník. Jinými slovy, to Ečko nemůže ležet tady, ale schválně se zeptám chatu, jo? Protože mě teďkon chybí to, jak je to velký a těch 5 cm. Není to náhodou tak, že těch 5 cm se vám protlo tady? Potřebuji poradit teďko, jo? Vyloženě proto, že... Kdyby to Ečko bylo tady, a tohle bylo 5 cm, tak si teďko dokážu představit, že udělám 5 cm takhle tu kružnici, takhle, že jo? A to Gčko teďko může být tady, anebo tady, jo? A budu mít takhle dva rovnoramenné trojúhelníky, které splňují to, co chci. Bylo to takhle? Vycházelo to takhle? Děcka, vycházelo to takhle? Nevycházelo, jo. A nebude to i F vycházet za přímkou? No, F-ko máme daný. F-ko je zadaný. Takže E-čko by tam mělo vycházet. Jo. Tohle je trošku nevýhoda. Trošku. Velká nevýhoda toho, že... Takže chcete mi říct, že E-čko, když jsem si udělal kružnici o poloměru 5 z toho F, tak mi vyšlo před tou přímkou, jo? Jako dole, pod tou přímkou, jo? Vyšlo to takto, jo? Tohle je jediný řešení, který mě napadá, že prostě to FE, jestli má mít 5 cm, takže to vyšlo až za tou kružnicí, jo? Protože kdyby to vyšlo před tou kružnicí a teď já hledal tady někde nějaký Gčko, tak toto nikdy nebudou, ani jeden z těch trojúhelníků, který mi tady vznikne, nebude rovnoramenej. Mohl by být. Aha. Jo, takhle. Mohl by být. Tohle by mohlo být stejný rameno jako tohle. Mhm, dobře, takže jo, takže počkat. Takže pokud to nevycházelo takhle, tak to ještě teda mohlo vycházet. Už to vidím. Tak to mohlo vycházet takhle, že byla ta přímka, takhle byla ta kolmice, tadyhle máme to F-ko, tadyhle někde nám vyšlo E-čko a tudíž já teďko, tadyhle mi vyšlo E-čko, tohle je těch 5 cm a teď já potřebuji na téhle přímce najít bod G, který bude jaký vzdálený 5 cm, že jo. Takže vezal jsem si kružítko 5 centiáků takhle, jo. A odsaď vezmu zase 5 centiáků kružítko a udělám kružnici o poloměru 5 a hodí mi to Gčko sem a nebo sem. A vyjdou mi takovýhle trojúhelníky a takovýhle trojúhelník. Tak, druhá možnost, jak to mohlo vyjít, jo? Respektive takhle. Buď to vyšlo tím prvním způsobem, anebo tímhle. V závislosti na tom, jak daleko je ten bod F od té přímky. Jo? No, hurá, došlo mu to, pícháme do Ečka. Ne, tyjo, jako pozor, jo. Já jsem nevěděl, kde to Ečko vznikne. Jestli vznikne pod tou přímkou nebo nad tou přímkou, že jo. Jo. A pokud vzniklo tady, tak tohle jsou, tak to musí být ramena tyhle cty, že jo. Pokud by to Ečko vzniklo až tady, tak ty ramena by dokonce mohly být jak takhle, tak by to mohlo být takhle. Takže tam by v tom druhém případě by těch řešení bylo pravděpodobně ještě víc, tam by byly možná 4 ty řešení, tyjo. Dobrý, tak jo. Dobře. Tak jo, když říkáte, že to Ečko vycházelo pod tou přímkou, tak tímhle tím způsobem. Tak jo, super. Tak. Tak jdeme na devítku. Co máme na další geometrie? Výborně. Tak, takže máme přímku P, tadyhle nějaký bod S a tadyhle nějaký bod Q. Dobře.
Na přímce, tak zase najděte všechna řešení. Miluju úlohy, nemám najít všechna řešení a teď nemůžu je najít. Jo. Tak jo. Dobře. Tak, na přímce P leží vrcholy CD, na Pčku leží vrcholy CD obdélníku ABCD. S je střed strany AD. S je střed strany AD. Bodem Q prochází úhlopříčka, sestrojte vrcholy obdélníku a tak dále, a tak dále. S je střed strany AD a CD leží. CD leží na obdélníku a S je střed strany AD. Takže to znamená, že co? C, D, A, B, jasně. Čili tadyhle musí ležet bod D, ne? Kolmy C. Musí být tady. Jestli Dčko leží na přímce a tohle je střed strany AD a CD leží na té přímce P, tak to musí být takhle. Dobře. To znamená, že tady mám střed. Dobře, protáhnu si přímku, beru kružítko, píchám do SK, beru si vzdálenost do Dčka, přenáším na druhou stranu. Tady musí být bod A. Jo. Tak. Co nám říkají? Bodem Q prochází úhlopříčka. Teď otázka je, která? Dobře, takže řekněme, jo, jasně, já už to vidím, teď nám vzniknou ty dvě řešení. Takže kdyby to byla úhlopříčka AC, tak to znamená, tadyhle mám bod A, takže takhle prochází ta úhlopříčka. Tadyhle je ta přímka P, já si ji trošku prodloužím. A tudíž tady bude muset být bod C. A jsme hotoví, že uděláme rovnu běžku kolmici. A vím, že to není moc jako pěkný, ale takhle nějak bych tady udělal. Tady bude bod B. A nebo to může být úhlopříčka BD, že jo? A já to nakreslím druhou barvičkou. A pak by to bylo takhle nějak. Tohle by byla ta úhlopříčka. Tady mám Ačko. A ten trouhel, a ten obdélník by vypadal teda takhle a bod C2, tohle byl bod C1, by vypadal takhle. Tak. Dobře. Tak jo. Tak to by šlo snad. Bylo ještě nějaké řešení? Přišli jste ještě na něco? To je actually docela hezký příklad. Tak, dobře. Tak jo. Tak jdeme na úlohu číslo 10. Jdeme na úlohu číslo 10. Tak, ve čtvercové síti jsou zakresleny bílé obrazce ACE a tmavé obrazce BDF. ACE a BDF, což jsou části těch, jasně. Vrcholy všech obrazců leží v mřížových bodech čtvercové sítě. Tak, aha, jo, rozumím. Tak já si je musím nakreslit. Takže mám Ačko. A já budu vždycky kreslit jenom... A budu to dělat... Raz, dva, tři, čtyři... A to Bčko má 2 a raz, 2, takhle si to budu dělat a udělám si to vždycky jenom jako takhle, jo? Tak. Takže tohle je tohle a tohle je to Bčko, jo? Bčko a Ačko. Tak.
Pak tam mám nějaký, kolik je? 3x3, jo. 3x3. A to Dčko je v tom takhle udělaný. Tak tohle je Cčko a to tmavý je Dčko. A pak mám Ečko, což je 4x4 trojúhelník, jo. Je to ještě vidět, tady tenhle ten kousek? Jo, je, dobrý. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. No, plus, minus autobus. Oh, ty jo. To mi nějak nevychází, co? Tak ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Teď už je to lepší. Tak. A tady to bylo udělané. Tak jo. A tohle je E a tohle je F, to tmavý. Tak, dobře. A máme rozhodnout něco o nějakých poměrech a tak dále. Takže obrazec B, obsah obrazce B je čtvrtinou obsahu Ačka. Bčko je čtvrtina Ačka. No, s tím by se asi dalo souhlasit, ne? Protože tohle je půlka z obdélníčku, tohle je jaký půlka z obdélníčku a tady jsou dva. Takže jsou dvě půlky obdélníčku, nebo je celý obdélníček, jeden, druhej. Takže tohle to má jeden, dva, tři, čtyři tyhle ty trojúhelníčky, takže Ačko ano. 10, 1 ano. 10, 1 ano. Taky samozřejmě, jak bych to mohl udělat, by bylo to, že bych si řekl, jaký je obsah toho velkého trojúhelníku. No tak podstava krát výška děleno dvěma, ne? Takže 4 krát 2 je 8, děleno dvěma je 4. Jaký je obsah tohohle trojúhelníčku? 2x1 je 2, děleno dvěma je 1. Tak je to čtvrtina. Takže ano. Tak, obsah Cčka je 3x větší než obsah Dčka. Tak jaký je obsah Cčka? Tak obsah Cčka je 9, že jo? A kolik je obsah Dčka? 3x 2 děleno dvěma je 3. Takže ano, je to 3x víc. Takže 10, 2... Ano. A obsah Ečka je o třetinu větší než Fka. Obsah Fka. Dobře, tak jaký je obsah Fka? 3x výška je 4, že jo? 3x 4 je kolik? To je 12, děleno dvěma je 6. Takže Fko má 6 a tohle je 4x 4 děleno dvěma 8. Takže Ečko má 8. Co jsem to, jo, 4x 4 děleno dvěma, to je 8, a to má 3x 4 je 12. Děleno... Víc než Fko? Ano, je. To je zajímavý. Ale já mám pocit, že to počítám blbě. Ne, o dva, dobře, nic. Beru zpátky, dělám to dobře. Já jsem si tady teďkon skládal tak jako ty trojúhelníčky a říkal jsem, to přece není o dva, to je o jedna. Ne, je to o dva. Liší se to Ečko a Fko o dva. Tak dobrý. Tak jo, takže všechno ano. 10, 3 ano. 10, 3 ano, skutečně. Což je nezvyklé, že jo. To je trošku jako divný. Jo. No. 3x 2 je 6, děleno je 3, 9, to je dobře. Cčko je 3x větší než Dčko. Jo, hele. Zajímavý. To se moc často nestává. V okamžiku, když se mi tohle stane, jak si to radši ještě zkontroluju, že jo? Protože to není úplně častý, že jo? Tak. Tak. Dobře. Tak jo, tak jdeme na úlohu číslo 11. Kolik to má? Má to 15 nebo 14? 15. 16 dokonce. Aha, dobře.
Tak. Tak jdeme na 11. Tak. Dobře. Pravoúhlý trojúhelník ABC je dvěma úsečkami CD a DE rozdělen na tři trojúhelníky. Jeden, druhý, třetí. Z nich dva jsou také pravoúhlé. Jasně. Mhm. Jaká je velikost úhlu Fi? Tak, dobře. Takže počítat. Takže máme. Takhle nějak, ne? A tadyhle něco. D, B, C, E. Tak, tohle říkají, jak to udělali. Takhle to udělali, OK. Čiže tohle je omega a tohle je taky omega. Tady je pravý úhel, tady je pravý úhel. Tady je 20 stupňů. A u nich chtějí tohle. Tohle je fi. Dobře. Ještě něco vím. Ne. To je všechno, co vím. Dobře, takže kdybych zjistil, kolik je omega, ne? Tak protože tadyhle je pravý úhel, tak tohle je taky pravý úhel. Takže fi je 90 minus omega, že jo? Tak kdybych zjistil, kolik je omega, tak bych to mohl nějak jako spočítat, ne? Jo. No a to můžu zjistit tadyhle z tohohle, z toho trojúhelníku. DBC, ne? Protože 20 plus omega plus omega plus 90 mi musí dát dohromady 180, ne? Takže 20 a 90 je 110 stupňů plus, jo, tadyhle ta omega a tadyhle ta omega plus 2 omega musí dávat 180, že jo. To znamená, že na ty dvě omegy zbývá 70 a tudíž omega je 35. A tudíž ten úhel fi je 90 minus 35, 55 stupňů. Jo? Takže fi je 55 stupňů. Tak jo. Tyhle ty úlohy jsou takový jako příjemný, řekl bych, že jo. Ano, jak znejistit studenta, dá třikrát za sebou, ano. Jo, už se to párkrát stalo, takže už mě to jako nepřepakuje. Vím, že Cermat to dělá, 11Bčko. Občas to udělají, no. Tak, teď mluvím ještě o té předchozí úloze, samozřejmě. Reaguju na chat, jo. Aby... Tak jo. Tak, jdeme na úlohu číslo 12. Úloha číslo 12. Stavba byla vytvořena ze stejně velkých válců, tří různých barev. Stavbu jsme zobrazili při pohledu ze předu a z hora. Pohled ze předu. OK. Který z obrázků může představit pohled na stavbu zprava? Ty kráso, na to jsem byl vždycky úplně špatnej. Z válců a z čeho? Ne, je to jenom z válců. Dobře, je to jenom z válců, tří různých barev. OK. Děcka, prosím vás, koho zajímá zadání, tak si ho odevřte v odkazu pod videem. Já tadyhle u toho, tohle než bych překreslil, tak bych tady strávil mládí. Jo. Tak já jenom řeknu, co si myslím, že je správně. Jo. A tím tuhle tu úlohu odbijem, protože to bych tady teďko hodinu kreslil. Tak, přičemž vůbec samozřejmě jako zatím nevím. Tyjo. Takže pohled zepředu. Tak jo. A pohled zhora.
A oni se ptají, jak to může vypadat zprava, jo. Dobře. Zhora. Dobře, takže vzhledem k tomu, že ze zhora jsou vidět dva ty, zhora jsou vidět, já nebo to možná nakreslím, že jo, ale ten pohled zhora vypadá takhle. Nějak. To znamená, že ze zhora, to znamená, že tadyhle, když se budu dívat, tak tam musí být vidět dva válce, jakoby jsou tam, ta stavba bude vypadat nějak takhle. Že jo, jako průčelí tam bude. A tadyhle by měl čumět takhle válec nějak. Takže to může být Cčko, Dčko nebo Ečko. Jiný to být nemůžou. Takže to může být Cčko, Dčko nebo Ečko. Tak. Dobře. A vrchní válec je bílej, jo, což v Cčku, Dčku, Ečku jsou všechny. Okay. Tyjo, já jsem na tohle teda moc unavený asi, nebo co? Tyjo, většinou jsem docela dobrý s takovýma těma krychličkama a tak. Ale tohle mi teda teďko vůbec nejde. Co, já to kašlu, já se nakreslím 3D model té věci, tyjo. Jak si myslím, že to má vypadat, tyjo. A bude, tyjo. Tak já se to pokusím nakreslit. Já si to pokusím nakreslit ze předu a zároveň jako ze zhora, jo. Takže podle mě ta věc musí vypadat takhle. Tak. Takže takhle. Takhle, že jo. Tadyhle mám takhle. Bílej. A takhle musí být ty tmavý. Pod tím bílým. Tadyhle vidím, že je takhle bílej, že jo, jakoby. A tam vzadu taky. Tam jde takhle. Hele, já vím, že to dělám úplně blbě, jo. Ale já prostě nejsem schopný si to jako v té hlavě srovnat prostě, jo. Tak a teď ještě musím rozlišit ty barvičky do prčic, jak tohle mám jako udělat. Tak tyhle ty budou šedý, budou jako šrafovaný. Snad mi to trošku aspoň pomůže. A že já jsem si popletl ty obrázky. Já nepopletl, dobrý, tohle odpovídá. A zepředu. Tohle odpovídá, jo, myslím, že to mám nakreslený.
že to mám chci dobře. Tak a tyhle ty jsou černý. Že jo, takhle. Ale sorry děcka, že na mě musíte koukat, jak vymýšlím prostě takovouhle věc, jo. Ale mě to nějak nejde. Tak, takže teďkon se chci koukat zprava, to je odsuď, že jo. Takže bych měl vidět. Dva šedý sloupečky, jasně, to máme. Nahoře bych měl vidět bílej puntík. To mají všechny. Ečko to být nemůže. Já věřím, že to musí být. To musí být teda Dčko. Parkerní ohrady. Dčko nebo Cčko, může to být Cčko. Cčko to být může. Cčko to být nemůže, protože tam by nebylo prostor na tu poslední úplně dole. Tady by musela někde vyjít nějaká mrcha. Tak, děcka, já dávám Dčko. Dávám Dčko. Ale teda jistý si tím vůbec nejsem. Bože, by to mohlo být i Ečko do prčic. Ečko, to musí být. Tam by nebyl prostor na tuhle cestu, anebo by byla vidět. Ečko je to, jste pro Ečko. Jo, jste, jo, Ečko. Ah. Ty, to je shit tohle, to je hrozný. Na tohle úlohy nejsem dobrý. Krychličky mi většinou jdou. Ale tohle ne, teda tohle mi... Tyjo, tohle mě teda dalo zabrat strašně. Tohle mi dalo strašně zabrat. Ečko. Jo, protože... No, protože by tam nebyl prostor pro ten. No, dobrý, tak jo. Hele, jdeme od toho. Už jsem zabil víc času než vám, než to... Musím nějaký timestamp, tyjo, na tohle to. Kolikátá je to minuta, tyjo. Je to Ečko, pančeteli. Tak jo. Nevím, kolikátá je to minuta. Jak to, že nevím, kolikátá je to minuta? Těžko říct, co? Hodina 30, nevím, co kvůli. Ježiš. Tak, hele, jdeme na 12. Na 13 jdeme. Tak. Každá bytost na planete Zorstar má právě 3 nohy a zároveň má buď 3 oči nebo 3 oči nebo 4 oči. 3 nohy a buď 3 oči nebo 4 oči. Na náměstí se sešly bytosti, které měly dohromady 84 nohou. Mezi nimi bylo 3 okých bytostí o 8 více než 4 okých. Ičky. Tak. Každá má právě 3 nohy a zároveň buď 3 oči nebo 4 oči, jo. Takže raz, dva, 3 nohy a buď má 3 oči, anebo má 4 oči. Jo, takže takhle tam vypadají. Dobře. A na náměstí se sešly bytosti, které měly 84 nohou. A 3 okých bylo o 8 více než 4 okých. Jo. 3 ok. O 8 víc než 4 ok. Dobře. Kolik měly dohromady všechny bytosti, které se na náměstí sešly? Kolik měly očí? Já teď zkouším vymyslet nějaký šikovný řešení. Jo. Samozřejmě existují jako na tohle postupy. Jeden ten postup jsem dokonce natáčel, myslím, před přijímačkama. A já přemýšlím, jestli by se to nedalo udělat nějak jako chytře.
To znamená, 3 ok bylo o 8 víc než 4 ok, čili 4 ok bylo o 8 méně. Jo, co nám tam dávají na výběr? 94, 96 a tak dále, jo. Dobře. No nic, hele, tak já to spočítám nějak jako standardně prostě, jo. Tak když měli 84 nohou, tak 84 děleno 3 je kolik? 28. Takže tam bylo 28 bytostí, že jo? 28 bytostí. Je to tak, ne? 3x 28, 60, 84. Takže tam bylo 28 bytostí, jo? A měli tak. A potom... A 3 okých bylo o 8 více než 4 okých. No, takže potřebuji 28 rozdělit na dvě čísla. Tohle jsou 3 oký a tohle jsou 4 oký. A těchto má být o 8 víc. No tak těchto bude 10 a těchto bude 18, ne? Jak jsem to udělal? 28 minus 8, ne? Tam si těch 8 jako na stranu a pak to rozdělím rovnoměrně. Takže 10, 10 a pak tadyhle jsem přidal těch 8. Dobře, takže jsme měli, tyhle si měli krát 4 počet očí a tyhle měli krát 3 počet očí, že jo? Takže to je kolik? To je 30, 40, 54, 94, to tam není na výběr, ne? Je to tam na výběr. 54 a 40, 94 očí. 94 očí. Den. Ha, dobře, tak jo. Tak jo. Super. Dobře. Druhá možnost, jak tohle můžete udělat, rozdělit si to na dva, 14 a 14, a u jednoho 4 přidat a u druhého 4 odebrat. Tak. Dobře, jdeme na 14. Tak. Super sváčo, díky. Paráda. Tak jo. Tak, Lukáš, Sára, Lukáš, Dan a... Úloha číslo 14. Sára, Lukáš, Dan a Adela hráli hru, ve které získávali body. Sára získala stejný počet bodů jako Lukáš. Dan získal 60 bodů, což je o polovinu bodů více, než získali Sára a Lukáš dohromady. Ale o čtvrtinu bodů méně, než získala Adela, který z grafu O zobrazuje odpovídající počty získaný ve hře. Počty bodů získaných ve hře. Tak. Tyjo. Tohle budu muset asi všechno překreslit. Budu to muset překreslit všechno. Nechci to překreslovat, tyjo, ale asi budu muset. Tak. Takže. Graf A vypadá takhle. Sára, Lukáš, Dan a Adéla. A prosím vás, já to udělám takhle. Jo? Já to udělám tak, že, tam, že na tom grafu tam je takhle 60. Jo? A teď jsou tam různě sloupečky. A jsou tam ještě nějaký dílečky a tak. Jo? Tak já si rovnou k těm sloupečkům napíšu, jak jsou ty sloupečky velký. Jo? Abych tam nemusel dělat ty dílečky a takovýhle věci. Jo. Tak, takže třeba tohle vypadá takhle. Takže tohle má 30, 30, tohle má 60 a tohle má 80, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Tohle má 80. Jo, takže takhle vypadá třeba ten graf A. Graf B vypadá tak, že Sára, Lukáš, Dan a Adéla. Tady je 60 a jsou tam 4 dílečky u toho Bčka. Raz, dva, tři, čtyři. Takže Sára má 15. Lukáš má taky 15. Dan má těch 60. A Adam, nebo kdo to je? Adéla. Adéla má 45.
Jo. Tak. Cčko. Graf C. Zase Sára, Lukáš, Dan a Adéla. U Cčka. 15, 15, 60, 75. 15, 15, 60, 75. Tak, takhle to trošku zrychlíme. Tak. Dčko. Sára, Lukáš, Dan, Adéla. Dčko, 15, 15. Ne, aha, tady je to jiný dělení. Tady je to dělení na dva, takže 20, 20, 60, 80. 20, 20, 60, 80, jo. To jako vyčítám z toho grafu prostě tam, jo. Tam jsou nějaké jako dílečky, tak ty dílečky si spočítám, jak jsou jako velký a tak, jo. Tak, a ještě tam je ten graf E, prčic, který nevím kam dám, že jo. Samozřejmě, myslím, že to blbě rozvrh. Tak. A to se vsadím, že to bude on, že jo. Ježišmarja, takový mrchy malý tady. Tak, kolik jich tam je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To znamená, jeden díleček je 5. Sára má raz, dva, tři, čtyři dílečky. Sára má 20, Lukáš má taky 20, tenhle má 60 a tenhle má... Co jsem říkal, jeden díleček je 5, že jo, tak tenhle má 45. Tak, Adéla, Dan, Sára, Lukáš, tak. Takže takhle. Dobře, tak a můžeme jít odpovídat. Který z nich to je? Takže Sára získala stejný počet bodů jako Lukáš. Tak to nám nic neříká, protože to je ve všech grafech. Tak, to nám nic neeliminuje. Dan získal 60 bodů. To má všude, to nám zase nic neeliminuje. Což je, a teď pozor, což je o polovinu více, než získali Sára a Lukáš dohromady. O polovinu víc, než Sára a Lukáš dohromady. Tak to mě hnedka napadá, že by to mohlo být tohle Dčko, že jo, 20 a 20 je 40. Lukáš toho je 20 a to je 60, jo. Takže tohle je ve hře, tadyhle si dělám puntík, jo. Co tady? 30, tohle je dvakrát víc. 30, tohle je dvakrát víc. Tady mají, kdybych tyhle Sára a Lukáše dal dohromady, tak ty mají 60, tak ty nemá. A tenhle ten je ještě ve hře, že jo. 20 a 20 je 40, půlka z toho je 20. Tak. Ale... Dan získal o čtvrtinu méně než Adéla. Takže ve kterém z těchto scénářů máme Dana s o čtvrtinou bodů méně než Adéla? No tady ne. Čtvrtina z D80 je 20 a má o 20 méně, takže je to Dčko. Jo? Tak. Dobře. Takže Dčko, 14 D. Super. Tak, co tam bylo? Co mi tam píše, že 84 děleno 3 je 28? To byl ten předchozí ještě asi, že jo? Nebo... Jo, takhle, jo, to jsou ty noje, já jsem říkal, co to, dobrý, tak jo. Tak, 15%, haleluja. Jdeme něco počítat. Tak, a... Tak jo, děcka, tak jdeme, blížíme se do závěru, tyjo. Takže přiřaďte ke každé úloze odpovídající výsledek A až F. Částka 200 000 korun vyčleněná na odměny byla rozdělena mezi dvě oddělení. První oddělení dostalo 130 000. Kolik procent z vyčleněné částky dostalo druhé oddělení? Takže ty dostali 70 ze 200, to je jako 35 ze 100. Ne? Takže dostali 35%.
15.1, 35%. Kde tam jde 35%? Bčko. Tak. Maminka umyla 40% oken v domě. Ze zbývajících 12 v domě jich 9 umyl tatínek. Kolik procent v domě umyl tatínek? Takže 60% je 12. Jo. Takže 60% je 12 oken. To znamená, že 10% jsou dvě okna. A tatínek umyl 9, což je 4,5x tolik. Takže to je 45%. Jo? Takže tatínek už umyl 15. Dvojka 45%. Oken. Což je Cčko. Tak. Dobře. 15 trojka. Jonáš si z kapesného koupil pouze knihu a míč. Za knihu utratil čtvrtinu kapesného a za míč pak utratil 20% ze zbytku. Dobře. Vše, co z kapesného neutratil, uložil do kasičky. Kolik procent kapesného uložil Jonáš do kasičky? Dobře. Takže poté, co utratil čtvrtinu za míč, tak mu zbylo 75%, ne? 75% mu zbylo. Jo? A pak utratil ze zbytku 20%. Tak kolik je 20% ze 75%? No 10% z toho je 7,5%, ne? Takže 15%, že jo? Takže poté, co si koupil knihu, ne, míč, tak mu zbylo 60%, že jo? Jo? A to si uložil do kasičky, takže Ečko. 15, trojka, 60%, Ečko. Jo? Kdybyste to chtěli dělat taky třeba jinak, že jo? Tak byste si mohli říct, že třeba měl nějaký kapesný X a to zmenšil o 25%, protože 25% toho utratil, to znamená zmenší něco o 25%, znamená vynásobit 0,75. A tohleto ještě potom zmenšíme o 20%, to znamená musíme to vynásobit 0,8. Že? A tohleto je to, co mu zbylo. To je tu, takže 8x7,5, no tak to je 60. Že? Teda. A jo. Takže 0,75x 0,8 je 0,6, což odpovídá 60%. Jo? Tak. Dobře. Tak jo. Tak. Honzík se ptá tady, jaký tohle má smysl? Na osmileté bylo zatím z těch 14 příkladů 10 úplně stejných. Honzo, řeknu ti, jaký to má smysl. Když děláš přijímačky na osmiletý gimply, tak tě testujou z látky první až pátý třídy. Když děláš příklady, když děláš zkoušky na šestiletý gimpl, tak tě testujou z látky první až sedmý třídy. Jo? No, tak je jasný, že se to bude překrývat. Tam to je v pořádku, že některé ty úlohy jsou stejný. Jo? A akorát třeba trošku se jako mění ta obtížnost nebo tak. A ano, ty úlohy jako jsou velmi často úplně stejný. Jo? A na tom jako není nic vyloženě jako úplně blbě, jo? Tak prostě tě zkoušej i z toho, co se učil v pátý třídě, no. Nebo ve čtvrtý třídě, že jo? Jo? Takže to je... Jo, jako mám... Že jo, mohli bychom mít pocit, že ty sedmáci to mají mít jako těžší, že jo? A tak, no. A tak. Tak jdeme na šestnáctku. Tak jdeme na šestnáctku. Tady někdo píše, hurá, budeme překreslovat, ty jo. Tak to jsem zvědavej. Tak, základním dílkem je první obdélník. OK, tam je nějaká mrcha. Tak, který je rozdělený na bílý čtvereček a 6 stejně velkých trojúhelníků. OK, rozumím. Tak, bílé přiléhají ke kratším stranám obdélníku a šedé k delším. Jasně, tak já si ho tady... Při spojování základních dílků vytváříme větší obdélníky podle následujících pravidel. Přiléhají k sobě pouze trojúhelníky téže barvy a jejich spojení tak vznikají další čtverečky.
Delší strana obdélníku je vždy dvakrát delší než kratší strana. OK. A v prvním obdélníku přiléhá ke kratší straně 1 bílý trojúhelník a v každém dalším vždy o 1 bílý trojúhelník víc než předchozím. OK. Dobře. Tak jo. Takže první obdélník vypadá takhle teda, jo. Takže takhle nějak. Takže oni to dělají, jak takhle to dělají, že jo. Takhle, takhle a takhle. A tohle to vybarvěj. A tohle je můj základní obdélníček. Já si ho takhle jako vorámuju. A oni říkají, že skládáním těch malých obdélníčků vznikají nový a nový. Jo? Takže potom druhý obdélník je složený vlastně ze čtyř takových, že jo? Dám dva vedle sebe a dva na sebe. Protože se mi vždycky zvyšuje vejška o jeden bílej obdélníček. Takže ten další vypadá... Vlastně takhle jsou tady ty a jsou tady de facto vlastně čtyři tyhle ty základní obdélníčky, jestli jsem to dobře pochopil. Jo. Tak. Jsem zvědavý, jestli to bude lehký nebo těžký tohle. Jasně, a tadyhle nám jako vlastně vznikl čtverec, že jo? Jo. A to samý se zopakuje tady. Tak já už tam kreslím. No, možná bych to asi radši nakreslit měl, co? Jasně, vidím, co se tu děje. Tak. Ten třetí už asi kreslit nebudu. Tak. Na co se ptají? Určitě kolik čtverečků, šedých, bílých i šedých dohromady, obsahuje čtvrtý obdélník? Dobře. Určitě kolik šedých čtverečků obsahuje obdélník se 45 bílými? Jasně. A určitě kolik bílých obsahuje obdélník, ve kterém je bílých čtverečků o 7 více než šedých? Okay. Prčic, něco mi říká, že si ten třetí obdelník budu muset nakreslit, ale nemám kam. Tak. Já vím, ještě říkají, že tenhle ten má 6 bílých a 4 černé, jo. 6 bílých a 4 tmavé. A to je druhý obdélník, jo? Takže N je 2 v tomhle případě, to bude asi výška, jo. Tady máme N rovno 1. Kdybychom měli N rovno 3, já ho udělám takový menší, já udělám si ho tady takhle. Tak. Tak ten se skládá vlastně z 3 na výšku, že jo. A 1, 2, 3, 4, 4. Asi ne ze 3, že jo? Musí být dvakrát větší ta jedna hrana, ne? Tam by měl být ze 6. Je to tak. Delší strana je vždy dvakrát delší než kratší strana. Takže jestli to má tady 3, tak tady to musí mít 6. Blbě jsem to překreslil tady, že jo? 4 ne. 3, 4 ne, dobře to mám. Tak.
Takže jestli to tady má mít tři obdélníčky, tak já to musím dělat menší trošku. Tak raz a ještě si to posunu trošku. Raz, dva, tři na výšku. Jo, oni už ty základní tvary totiž jsou. Oni už ty základní tvary už jsou totiž v poměru 2 ku 1, jasně, jsem blbej úplně, tyjo. Takže já to nemusím, já jich tam nemusím mít 6, mi tam stačí 3, takhle už tomu rozumím, tyjo. Jsem si říkal, že to je, jak se mi to tam má vejít. Tak, nebojte, kdo se na tohle díváte ze záznamu? Dáme timestamp. Jo, tak. No, otázka je, jestli je vůbec důležitý, abych to jako překresloval, nebo ne. Bývaly doby, kdy ty úlohy, jo, co Cermat vymýšlel, byly poměrně dobře překreslitelný. Nevím, jestli si to nemám brát osobně. Tak. Takže tohle je n rovná se třem. No. Dobře. A teďkon zjistím, že mi to nic neřeklo. Neřeklo, ale že jo. Tak. Jdu říkat, čeho si všímám, jo. Všímám si toho, že když mám sudý enko, tak uprostřed jsou černý čtverečky. A jakoby je tam jedna řada černých čtverečků a pak dvě řady bílejch čtverečků. Zatímco když je lichý enko, tak jsou dvě řady černých a tři řady bílejch čtverečků. Zajímavý. Tak. To znamená, že to vypadá, že těch řad černých řad je n-1. Černých řad je n-1. Já si tady budu psát poznámky. Černých řad je n-1. A bílých řad, a tady myslím řad těch, jo, je n, že jo. Jo, když tady je n je 3, tak tady mám 3. A teď kolik těch čtverečků tam je? Když mám n-ko 2, tak tady jsou 4 ty čtverečky. Když v té řadě, když n-ko je 3, tak jsou v té řadě, tak je v těch řadě 6 čtverečků. Čili to vypadá, že jich je tam 2n, ne? Takže n-1 řád po 2n čtverečtích černých. Jo. A kolik je jich bílých řad? Tady jsou 3 čtverečky bílý, že jo. A tady je 1, 2, 3, 4, 5, jo. Tady jsou 3. Čili to je 2n-1, ne? 2×3 = 6 - 1. Takže bílý řad je n a každý má po 2n-1 bílých čtverečcích, jo? Tak. No takže teď už můžeme odpovídat, ne? Teď už to máme matematizované. Takže, co se má? Určitě kolik čtverečků bílých i šedých dohromady obsahuje čtvrtý obdélník? No tak když je to čtvrtý obdélník, že jo?
Tak, tak já víte co, tak já si ještě tedy napíšu, že to je to, to když mám n minus jedna řád po 2n a každá má 2n čtverečků, tak z toho vyplývá, že těch černých čtverečků tam bude n krát 2, teda sorry, n minus 1 krát 2n, že jo? Což bych mohl taky napsat jako, no, nechám to takhle. A tady to bude n krát 2n minus 1 je těhle těch, jo? No, napíšu si, že to je 2n na druhou minus n a tady, že to je 2n na druhou minus 2n. Jo, tak. Tak. To znamená, že když chci vědět, kolik bude čtvrtý obdélník nebo čtvrtý obrazec mít bílejch a šedejch, no tak n je 4, že jo? Tak budu mít 3 krát 8 černých. Takže 3 krát 8 černých. A bílých bude... Nko je 4, jsme říkali, že jo? Takže 4 krát 7, 28. 3 krát 8 je 24. Takže to je kolik? To je 52? Jste pro? Super, 52, souhlasím. Určitě kolik šedých čtverečků obsahuje obdélník se 45 bílými čtverečky. Dobře. Takže když jich má, takže když má 45 bílých čtverečků, tak to znamená, kolik mi potřebuje zjistit, kolikátej to je obdélník, že jo? No. To je pátej, ne? 5 krát 9 je 45. Když n-ko bude 5, 5 krát 2 krát 5 je 10, minus 1, 5 krát 9. Takže to je pátej obdélník, jo? Takže tohle je 16, 1, 52. Já to budu psát sem. 16, 1, 52. Takže když otázka číslo 2, to je pátý obdélník. N rovná se 5. A na co se nás ptají? Kolik má šedých čtverečků, když má 45 bílejch, jo? Jak jsem na to přišel? No bílejch je n krát 2n minus 1. A já jsem si řekl, kolik musí, jo? Že jo? Když by n-ko bylo 5, tak to je 5 krát 9, to je 45. Dobrý, jo? Takže n-ko je 5, takže kolik je šedých? 4 krát 10, 40. Jo? Tak pak černých je 4 krát 10, čili 40, jo? Takže 16. 16, dvojka, jich je 40. Určete, o kolik bílých čtverečků obsahuje obdélník, ve kterým je bílých čtverečků o 7 více než šedých. Kolik bílejch má ten, ve kterým je bílejch o 7 více než šedejch, jo? Dobře. To znamená, bílejch je o 7 víc než šedejch. Dobře, kolik je bílejch? Bílejch je 2n na druhou minus n. Takže 2n na druhou minus n je o 7 víc než šedejch, že jo? A kolik je šedejch? 2n na druhou minus 2n a těch bílejch je o 7 víc. Tohle se mi odečte. Přičtu 2n a dostávám, že n se rovná 7. Takže to je v sedmém obdélníku, v sedmém obrazci. A tudíž určete, kolik bílých čtverečků, jo? Bílejch čtverečků je tohle. Takže to je 7 krát 14 minus 1, 13. 7 krát 13. Kolik je 7 krát 13? 91. 91. 16, 3, 91. Jo? Všimněte si, že tadyhle teď jsem krásně jako byl schopný spočítat, že jo? Jo, já jsem tím, že jsem měl jakoby napsaný kolik bílejch a kolik tmavejch nebo černých čtverečků, nebo šedejch, nebo a to je jedno, je tam v závislosti na tom n-ku, tak jsem si mohl říct, hele, dobře, bílejch je rovná se
tolik, kolik šedej, ale o 7 víc. Nka na druhou se mi odečetly, přičetl jsem 2 N a tudíž Nko je 7, tudíž je to v 7. obdélníku. Jo? No a už jsem si spočítal, kolik jich tam je. 7 krát 13 a 7 krát 13 doufám, že je 91. Tak jo. Super, dobře, dobře, tak jo. Šířka se zvětšuje o 2 a výška o 1. A je jedno, jestli jsou bílé nebo šedé, protože se všude ptají na čtverce a ne na trojúhelníky. No, ale pak se tam ptají na to, že jo. Sedmáci ale neumí něco na druhou. Jde to i po jednodušeji. Sedmáci neumí něco na druhou. Jste si jistý? Sedmáci by určitě měli umět. Jo, tak čtu, cituju z těch, jo, z požadavků Cermatu. Určí druhou mocninu přirozeného čísla z paměti od 1 do 10 a čísel 100 a 1000 a písemně od ostatních dvojciferných čísel. A druhou odmocninu z čísel 1, 4, 9, 16 až 100. Jo? Čili sedmáci určitě už by měli umět pracovat s mocninama a odmocninama, aspoň základníma, jo? Těma, co mají prostě celočíselný. No, čili to je tady, to je v pořádku, bych řekl. I když tady je to jako v rámci výrazu, jo, ale myslím, že jo. Tak. Jo. Neumí ani rovnice. Souhlasím, že rovnice tady v požadavcích nejsou, no. No, tak to nevadí, že jo. Tak by se dalo... Vzhledem k tomu, že to je už sedmý trojúhelník, jo, nebo sedmý obrazec, tak by se asi dalo třeba si říct, tak dobře, tak kolikátej by to tak mohlo... Jo, no ne, že jo. Sedmý obrazec se liší o 7. Tady mi něco smrdí, tyjo. Ne, to smrdí tím nějakým, že... Kolik je ve třetím obrazci? O kolik se liší třetí obrazec? Druhý obrazec se liší počet bílejch od počtu černých o 2. Ve třetím to je 1, 2, 3, 4, 5, 15 versus 12. Tady se liší o 3. Jo. Jo. Dalším se budou lišit o 4, že jo? Dalším o 5 a v sedmém o 7. No, ale toho jsem si předtím třeba vůbec nevšiml, jako, jo. No jasně, tak když jedno je 2n na druhou minus 2n a druhý je 2n na druhou minus n, takže je vidět, že se to liší o nko, že jo. A nko je pořadový číslo. Dobře, tak jo, tak to by se dalo asi taky trošku vypozorovat. Dobrá, tak jo, přátelé, děkuju moc, musím končit. Omlouvám se... Jo, komu, někomu na začátku. Úplně jsem sliboval, že když mi zbyde čas, takže udělám nějaký vysvětlení něčeho. Dělení. Tak se omlouvám, já už musím končit. Jo, za kolik? Tyjo, za hodinu musím být někde hodně daleko odsaď. Takže, přátelé, moc vám děkuju za to, že jste tady se mnou byli. Doufám, že se vám ty přijímačky povedly. A no, uvidíme se v tom, no, uvidíme se v novém školním roce asi, ne? Předpokládám, že pro vás teď vlastně už ty tak asi jako dojedete, ne? A pak nastoupíte, tyjo. Tak držím palce, ať se vám to povede, ať se dostanete tam, kam chcete. Hlavně, ať se vám na těch nových školách líbí a baví vás to. A uvidíme se někdy příště. Jo, počkat, ještě to není všechno. V popisku pod videem, že jo, jsou samozřejmě odkazy na Matematikátor a na LearnTube. Na LearnTube děláme věci, na přijímačky, na maturity, na SCIL testy, všechno možný, od A až do Z. Na Matematikátoru zase dělám matiku, tak se tam můžete podívat, jsou tam všechny možný kurzy. Mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau!
Zhodnocení přijímaček podle vás. Hele. Jo, tyjo. Zhodnocení přijímaček. Nevím, přijde mi, že třeba tam s těma skupinkama, že tam vyloženě, že to je jako trošku moc, no. Jinak mi to přišlo docela dobrý. Těžká mi přišla teda ta úloha číslo 12. Ale to může být jenom tím, že mi to jenom nesedlo, jo, prostě, že tohle si jako blbě představuju. Takže to je tohle, co tam ještě bylo. Tak geometrie byla celkem v pohodě, ta byla dobrá, si myslím, poměrně. Hranol byl dobrý. Tyjo, úloha 6? To vyloženě mám pocit, jako. Jo. Jako, kolik se dá udělat šestičlenných skupin? Teda dvoučlenných skupin ze 6 lidí, jo. Je to vlastně stejný, jako že sejde se 6 kamarádů a všichni si podají ruce, že jo. Kolikrát si podají ruce, jako, nebo si ťukají, 6 kamarádů si ťukne skleničkou, kolik se ozve zacinknutí, tak to je vlastně stejná úloha, jo. Každý s každým si ťukne, jo. Takže vlastně dá se to rozkreslit, že jo. Ta úloha číslo 6 se dá rozkreslit tím způsobem, že mám 6 lidí a vím, že si každý ťukne s každým. Jeden, takže tenhle ten si ťukne s 5 lidma, že jo. A pak si tenhle ťukne s 5 lidma, jo, nebo udělá skupinku s 5. A tenhle. Ale potom nám tam vzniknou vlastně duplicitní, že jo. Takže děleno 2, že 6x5 děleno 2, jo. Jako ve finále to tak těžký není, ale to já nevím, já si nedokážu jako teďkonc jako odhadnout, jak těžký tohleto může být pro sedmáka. Přijde mi, že to je jako vlastně docela pokročilá úvaha, jo. No, a dokážu si úplně bez problémů představit, že by s tím měl problémy, že by s tím maturanti měli jako potíže, jo. No, dobře. Neměli by mít, že jo. Ale ty bazény byly vlastně jako, ty mi dali trošku zabrat, že jo. No, tohle bylo v pohodě, tohle bylo. Ten palindrom, to bylo hrozně zajímavý. To bylo hrozně zajímavý a řekl bych, že vlastně docela těžký. Mně to přišlo těžký. No, co tam bylo dál. A zbytek byl asi v pohodě. Ta poslední úloha byla dobrá. Grafíky, procenta byly v pohodě. Jo. Bylo tam pár jako velmi zajímavých úloh. Tak jo. Jitka, mějte se krásně. Uvidíme se někdy příště. Čau.